Dobrý podvečer, já se jmenuji Tomáš Pastrný, jsem ze Zlínské křižovatky a v době, kdy se odehrály ty události, co jste teď viděli, tak jsem samozřejmě ještě nebyl na světě. I v průběhu revoluce 89 jsem byl malý kluk, takže si toho moc nepamatuju z tehdejšího dění, ale co ve mně zůstává a čím dál spíš víc roste, je pocit vděčnosti k těm lidem, kteří v průběhu totality dokázali držet nějakou naději ve společnosti, že to nakonec může dopadnout dobře. Teď teda 34 let po převratu vidíme, že to není absolutní stav, že vlastně o to snažení se, aby to dopadlo dobře, to snažení se musí být přítomné ve společnosti pořád. Dnes je mi velkou ctí, že mezi námi mohu přivítat odvážnou ženu, která se hodně podílela na tom, že to dobře dopadlo, Annu Šabatovou. A nakonec i Rostě Marek, který se na tom podílel tady ve Zlíně, takže... Anna Šabatová byla vězněna po vstupu vojsk a já jsem chtěl právě začít tady tímto videem z toho důvodu, protože na mě z něj právě taková beznaděj padá, stejně tak nakonec jako v případě toho dne, kdy ruská vojska vtrhla na tu Ukrajinu a tam naštěstí to vypadá, že Ukrajinci umí nebo našli recept, jak vzdorovat. My jsme tehdy moc manévrovací prostor neměli, ale přesto v té společnosti někdo byl, kdo právě tu naději udržoval. A to je právě ten první otázka na Annu Šabatovou a následně na Rostu Marka. Jak jste dokázali v té tehdejším uspořádání v té společnosti, kde tam právě tu naději bylo hrozně těžké najít, udržet nějaký vzdor, proč jste prostě nezbalili kufry a nevyšli někam, kde jste mohli tu svobodu užívat jako běžnou věc. Děkuji za slovo. Dobré odpoledne. Máme druhou debatu. Svěřila jsem se tady panu Pastrnýmu, že se nerada opakuji, tak zase to se z jiného konce a já jsem ráda. Mně dneska teďka při tom videu došla jedna věc, kterou tak jako vlastně já vím, ale dneska jsem si to úplně sformovala jako víc. Vidím ho podruhé a přesto jsem měla v očích slzy. A uvědomila jsem si, že pro mě, jako pro konkrétní osobu, rok 68 byl formativní. Jako to byl rok, který nějakým způsobem nasměroval celý budoucí můj život. Což jako vlastně pro mě rok 89 nebyl. Já jsem byla, dá se říct, hotový člověk, byla jsem matka tří dětí, měla jsem za sebou leta v opozici a samozřejmě velká tíha jako země taky spadla, ale ta síla prožitku nebyla tak velká. Já jsem to měla teda ještě zkažený trošku ten 89. tím, že můj muž byl ještě od 19. listopadu do 26. listopadu ve vazbě. Takže ten první týden, kdy byly plný náměstí nejdřív Václavské a pak Letná, vlastně já jsem čekala, kdy ho pustí. Tušila jsem, jako to prostě víte, že je nějaká historická situace, že to nebude trvat dlouho. Ale nevěděla jsem, který den jako zazvoní prostě u dveří. Tak bylo to za týden, víc než týden od toho 17. listopadu a za 7 dní od toho, co ho vzali do vazby, kdy v noci zazvonil a druhý den ráno v 10 vystupoval na Letné. Takže teďka k té vaší otázce. Já bych chtěla říct, že pro mě právě proto, že to bylo tak silně působící na mě, rok 68 před srpnem jako pozitivně, naděje, která byla ve společnosti, aktivita lidí, všichni jako se nějak aktivizovali nejrůznějším způsobem. Když jsem byla jenom studentka gymnázia, tak jsme zakládali nějakou unii středoškoláků a učňů, protože
jsme cítili, že nám nevyhovuje ten Československý svaz mládeže. Já jsem teda v něj dokonce nebyla. Mě jako vlastně nevím proč, ale zdá se, že už poslední roky to nebylo nutné a mě nic jako nelákalo, abych tam vstoupila. Takže tahle ta organizace mě minula, pionýrů jsem samozřejmě byla. Ale nebylo to z nějakého vědomého jako odmítnutí toho ČSN, prostě jsem tam nebyla jenom. Ale zakládali jsme Unii středoškoláků a učňů, byla jsem asi na třech mítincích, četla jsem noviny, chodila jsem do divadla, do kina, jako na zajímavé věci. Prostě se ten svět otvíral, jo, a byla jsem poprvé v životě v zahraničí, byla jsem u strýčka v západním Německu, strýček, moje babička byla Němka a ona jako sestra vyhnaných Němců. Jediná zůstala v Československu, protože měla manžel byl Čech, jako děvček byl Čech. Takže ona tam, oni tam jezdili už od 60. let a ty příbuzní přijížděli už v 60. letech. Ale já jsem teda poprvé vyjela v roce 68. A musím říct, že to, co přišlo 21. srpna, pro mě byla jako strašná rána a nezpůsobila u mě pasivitu, ale opak prostě, že jsem cítila úplně velice silně a naléhavě, že já prostě se nepřizpůsobím. Ono to přizpůsobování bylo pomalé, jako ty první týdny to vypadalo všechno ještě hodně nadějně, přestože jsme věděli jako, a mohli, kdyby úplně člověk chtěl, tak mohl správně vyhodnocovat, kdyby byl jenom racionální, ale bohužel emoce jako někdy trošku zastírají situaci. Takže já jsem pořád doufala, že to nebude tak špatné. Ale postupně, jak šly měsíce a potom roky, tak bylo zjevné, že to utahování šroubů je systematické a že se to nezastaví, dokud to nedosáhne nějaké takové strnulosti, zmrtvělosti. Proto se to také velice zajímavě nazývalo normalizace. To slovo se velice ironizovalo, jako hrozně se s ním jazykově pracovalo v takovém tom světě, který to nepřijal. Jako, mezi lidma běžnýma. V tomto si myslím, že ty 70. a 80. leta se v něčem lišily od let 50. v tom, že lidi v soukromí se poměrně svobodně jako, a v takových uších kroužcích jako vyjadřovali o tom politickým systému. No, takže na tu otázku já odpovídám, pro mě by bylo těžký opak. Přizpůsobím se. Jo? A postupně jsem jako začala pomáhat otci, který byl původně jako v 68. byl výrazná postava obrodného procesu, on byl v komunistické straně. V 68. teda byl i jako v odpovědných funkcích, ale pouze 6 měsíců. A byl velmi jako, taky jako zásadový a bojovné povahy, takže pro ně taky nepřicházelo v úvahu, že by se nějak přizpůsobil. Pamatuju si, když přijel z Prahy do Brna, protože já jsem, my pocházíme z Brna a já jsem tam žila až do svých 23 let, takže když přijel z Prahy do Brna, po 10 dnech od 21. srpna v noci, kdy ho odvedl nějaký kamarád, který nám přišel říct, že k nám vtrhli Rusové, jako asi se nemluvilo tehdy o těch dalších, a v tu noc, a táta odešel, pak jsme z rádia věděli, že jako delegát Vysočanského sjezdu, že se jim podařilo dorazit z Brna, trvalo jim to 11 hodin, s tou delegace brněnská, a po návratu ty delegace z Moskvy, kde podepsali, dejme tomu to, co se nazývá moskevský diktát, tak, nebo můžeme to nazývat různě,
přišel domů a řekl, prodali nás. Jo? Taky měl to jasný a vlastně držel, jako on držel pozice, dokud to šlo, nechal se vyloučit na všech pórech, ještě prostě se snažil mluvit jako proti té okupaci. A kdybyste se podívali, nebo je známo, teda historicky zaznamenáno, že na společném zasedání ústředního výboru, kde byli nově zvolení lidi z Vysočanského sjezdu, mezi nimiž byl můj otec a ty staří, tak měl jedinou úplně jednoznačně odmítavou řeč k tomu, co se stalo. Jako nebylo tam žádný váhání a kolísání a takový jako i lidé, kteří byli reformně naladění, tak jako se mírnili a nebyli tak jednoznační, on byl nejjednoznačnější. Takže bylo jasné, že ho nekooptovali do toho výboru a postupně ho vyhodili z toho ústřední, z toho města krajského tajemníka, potom i z vysoké školy a skončil jako železář betonář, stavěl brněnský zimní stadion na kulturu. Ale v 71. jsme se zapojili, otec teda především, ale já jsem pomáhala do akce velké celorepublikové, na níž se podíleli desítky lidí a bylo to příprava a rozmnožování a vylepování letáků k volbám. Protože v tom roce 71, to možná někteří si ještě budete pamatovat, tu dobu teda, byly první volby od roku 66, kdy se, nebo dokonce ještě možná po 7 letech prostě se ta státní moc odhodlala udělat volby. Dřív si netroufli, že by neměli jistotu, že lidi budou volit tak, jak oni chtějí. A my jsme rozšiřovali leták s tím, že volit je právo a nikoli povinnost. Úplně banální jako věc. A upozorňovali jsme, tyhle volby mají sloužit jako referendum, nepoužili jsme to slovo, ale jako výraz toho, že lidé jako kdyby souhlasili s tím, co se děje. A věděli jsme, že mnoho lidí nesouhlasí a vyzývali jsme, aby ty, co nesouhlasí, to projevili tím, že nepůjdou volit. A tato aktivita nás dostala do vězení, nás a mnoho dalších teda. A já jsem tam pak strávila 2 roky a přes 2 roky. A když jsem se byla propuštěná, tak jsem tak přemýšlela, co s tím životem. A uvědomovala jsem si, že zase nedokážu jako se přizpůsobit, že vlastně chci pořád něco dělat. A bylo jako takovým trochu štěstím, že jsem potkala svého manžela, který na to měl stejný názor a měl s sebou stejnou zkušenost. On byl ve vězení už předtím 4 roky. A tak jsme to dali dohromady. Měli jsme 3 děti, manžel umřel předloni a táhli jsme to přes chartu Výbor na obranu nespravedlivě stíhaných. Měli jsme časopis, jsme vydávali 12 let informace o chartě. Spolupracovali jsme s některými zlíňáky, jako s Jardou Němcem, který nedávno zemřel, který ho manžel pozval na Borek, s Ivanem Lamperem, se Stanislavem IX. Bedřichem Koutným, prostě ještě s dalšími. Jiřina Bedejová tady byla. A takhle jsme to táhli do roku 89. Nevím, jestli jsem dostal úplně odpověď na to, co vás k tomu aktivismu v době znovu bezdadě přivedlo, ale možná na to zkusil odpovědět prostě, teda, jestli najde nějaké... To zvědomí, jako prostě jsem si to neuměla představit naopak. Já teda po té, co tady mluví paní Anna, tak se mi to zdá být ten můj životní osud velice opravdu jako marginální oproti tomu, co jejich rodina zažívala, tak já jsem prožil velice, musím říct, teda klidné mládí, byť samozřejmě, a nebyli jsme nějak perzekuováni, kromě nějakých drobností, ale to, kde to ve mně uzrála, ta myšlenka, že musím najít nějaký vzdor, právě byl ten impuls toho roku 68, kdy jsme byli s rodiči na dovolené u Máchova jezera a mě bylo 7, nevím, kolik vám teda, kolik je, prostě
10, no, tak jsem byl teda ještě o něco mladší a teď si představ, že jedeš na dovolenou s rodiči a najednou místo toho, abys šel na tu plachetnici, bylo řečeno, že se nikam nesmí, maminka pláče, má slzy v očích a říká, bude válka, děcka, pojedeme jenom na výlet, tady kousek do okolí, my jsme jeli do okolí na výlet a najednou jsme viděli tanky. A předtím nám říkali, že to je sovětská armáda, která nás osvobodila a my jsme byli úplně zmatení, jako když ty tanky najednou mířily proti nám a my jsme se jich báli. A můj tatínek, který tehdy byl také ve straně, tak položil okamžitě legitimaci a řekl, že takhle ne, že takhle prostě reformovat společnost nebude. A v tu chvíli nastal ten impuls, že jsme vlastně dostali na základě té životní zkušenosti to, že vidíte ty tanky proti vám a oni tvrdí, že jsou to přátelé a že nás jdou osvobozovat. A my jsme nevěděli, proč mají koho osvobozovat, před čím a před kým. A to mi rodiče začali tloukat právě tu myšlenku, že jsou to okupanti a že jim nemůžeme tedy věřit. A tam to vlastně nastalo. Jako, a celý ten odpor byl ale takový jako tichý vnitřní, do žádných velkých bojů jsme se nepouštěli, jenom jsme tak jako, když to řeknu hloupě, tiše mlčeli můj dědeček, když jsme byli někde ve společnosti, tak si vzal jako na takovou demonstraci místo Rudého práva tisk Lidovou demokracii nebo babička Naši rodinu a tím jsme dávali najevo, že prostě s tím Rudým právem a s těmi komunisty nemáme nic společného a byli jsme v takovém jako tichém odporu a já tím, že jsem chtěl potom jít na nějakou školu a vždycky jsem to dostal po uších až na nějaké odvolání, byť jsem mohl mít známky, jaké chtěl, tak vždycky mě bylo řečeno, ale musíte být angažovaný a tehdy dědeček byl takový jako opravdu zarytý antikomunista a říkal, tak dobře, tak někdo v té rodině to vzdělání už mít musí. Běž, vstup do toho pioníra, ale měj se jako, víš, jako tak nějako, vždycky jako musíš mít takový nějaký v sobě maják a musíš vědět, kdy máš ubrat a na tu správnou stranu se dát. No a to bylo velice těžké, víte, balancovat mezi takovými těmi schůzemi a recitacemi a já v sobě měl tehdy už asi to herecké nějaké nadání a tak jsem recitoval i nějaké ty básničky komunistické a já tehdy ráčkoval navíc, jo. Já jsem opravdu ještě recitoval tím způsobem Majakovského stranu, toč z ruka miliony prsty, zaťatá v jednu pásmou hvězd, strana toť páteř dělnické třídy, jo, myslí na strana říká Lenin. A v tu chvíli oni nevěděli, jestli je to nějaký odboj, nebo co, a já pouze měl špatnou logopedickou vadu. Na češtině teda si chytli ty učitelky a začali mě přeučovat. No a tam jako jsem poznal, že ten režim je opravdu takový jako pravděpodivný, že se bojí i toho ráčkování. Že je zvláštní, že najednou prostě a tak všichni doma, všichni v okolí jsme věděli, že je to špatný, všichni. Ale nenacházeli jsme zase takovou sílu, jako tady třeba vedle paní Šabatová, jako že bychom se vzepřeli a začali nějak protestovat demonstrativně, ale měli jsme to v sobě. Proto potom, když přišel ten listopad 89, tak to už nebylo co řešit. Děkuju. Možná ještě než přišel ten listopad, tak bych už se teda dostal k tomu 89. Kolem padaly režimy a tady to nějak nevypadalo, ale začaly se dělat demonstrace a co se dělo, ale z těch hostů, co nás tady za 10 let navštěvují na Zlínském jaru, tak vždycky oni říkají, že si nemysleli, že to padne, že to vypadalo tady, že prostě všude to padne, jenom u nás ne. Tak jak jste to viděli v tom 89. Já si myslím, že to rekonstruuji správně ten svůj pocit, protože si i pro některé debaty, když přijeli západní novináři a ptali se, tak jako někdy v létě jsem říkala, že tam nemůže už trvat dlouho. Jako neměla jsem ale představu, jak to bude vypadat to, a kdy to přijde a jak to bude vypadat, ale cítila jsem, že to nemůže trvat dlouho a ten důvod byl v tom, že my jsme byli velmi aktivní, už jsem to tady zmínila, jednak do výboru na obranu nespravedlivě stíhaných, pak jsme měli tu ten bileten chartovní,
a tu východoevropskou informační agenturu, to znamená, že jste vám chodili jako pořád zprávy jako, jako nezávislí, jako různě se jako, to k nám dostávalo, na to byly cestičky. A já jsem cítila, jak, to, jak, to, jak se to zrychluje, jak je toho čím dál tím víc. Třeba ten Infox, když byl manžel zavřený, tak já jsem to vydávala jako lidi za něj s tím jménem tam. A vycházel jednou za měsíc a byl mnohem tenší, než potom třeba, když se manžel vrátil, tak jako po nějaké době tu měsíční periodicitu jako zvýšil na 3 týdny. Pak jako ji zvýšil dokonce ještě na 14 dnů skoro, tak přibližně. A zavedl třeba rubriku krátké zprávy, kdy on byl obratný stylista, kdy z těch delších textů, které jsme dřív tiskli celý, proto, aby nám to zaplnili ten časopis, jako, tak jako zkracovalo se a pořád jako už to nestačilo. A na tom si člověk uvědomoval, jak, jak se v různých místech v republice prostě dějí věci, které se před 5 lety neděly. Jo? Takže já jsem cítila, že to přijde, ale nevěděla jsem, kdy a jak to bude. Ale minimálně mě pak poděkovala jedna francouzská novinářka z Le Monde, vlastně za jednu debatu z léta, když pak přijela už jako v revoluci, že jsem vlastně řekla, že jako, to přijde. Ale úplně subjektivně, jak jste říkala, všude to okolo padalo, tak si pamatuju, jak jsem si říkala, Poláci jako v Polsku, kdo si to pamatuje, v 89. byly hovory u kulatého stolu v květnu a v červnu měli první téměř svobodný volby. Tam byl ještě kompromis, že některé místa byly obsazeny svobodnýma volbama a některé ještě zůstaly pro tu bývalou moc. To byl historický kompromis. To byl, no. Ale naši kamarádi z polské opozice přijeli jako poslanci do Prahy a jako šli jsme s nima po Praze a mluvili jsme o tom, že oni už jsou poslanci. My jsme se znali z těch setkání na hranici. A my ještě teda jako ne, a oni říkali, to bude už brzo. Pak si pamatuju, že jsem v kuchyni u nás a jsou tam nějací přátelé na návštěvu a teďka někdo, my jsme neměli televizi, jo, někdo zavolal, že, ale ono by to tam nebylo teda v té české, to je pravda. Někdo zavolal, že v Berlíně se bourá zeď. A já si pamatuju, že jsem se jako rozplakala, ale jako ne smutkem, ale takovou zvláštní úlevou. Jako, že mi už docházelo, že se prostě, že se ledy hnuli, jo? Že tolik let jako něco děláte, pracujete, jako, ono to bylo i náročný fyzicky, jako psychicko-fyzicky, že jsme toho dělali opravdu hodně. A to si pamatuju takový ten zvláštní pocit radosti a úlevy, který jako vyústil k toho, že mi tekly slzy, jako, ale spíš to byly slzy teda radosti. No a pak jako to přišlo. 89. rok a Gotthard Ruf. No, 89. rok. Já už jsem to zmiňoval, že když jsem prvně přišel do divadla v těchto revolučních dnech, tak nebylo úplně všechno jasné, ale ta doba, ten kvas byl tak jako silný, že nás to úplně pohltilo. A já, jako který to měl v sobě celou dobu, jako vlastně mě to tak jako doupnalo, tak musím říct, že ty saze bouchly a já jsem se stal naprosto takovým jako aktivním opravdu činitelem díky tomu, že když jsem viděl, že mý kolegové, kteří měli na starost různá třeba vystoupení, manifestace, jednání a nefunguje tam jakýsi pořádek, struktura, tak jsem se toho ujal. Samozřejmě jsem se ujal a stal jsem se takovou jakoby stávkovou kancelářskou myší,
jednoho prostě z štábu jedné kanceláře a začal jsem všechny ty materiály třídit. Začal jsem prostě organizovat, kdo by měl co dělat a tím vlastně jsem se jakoby samozvaně vlastně dostal do jako takového toho čela státkového výboru. A protože mě to nesmírně v tu chvíli chytlo. Já jsem cítil, že je ta chvíle té změny. Ačkoliv předtím jsem si nemyslel, že to bude tak jednoduché. A také jsem si říkal, ano, už nějak dožijeme, jo, vidím, jsem byl mlád. Ale prostě ten den byl tak silný a nabitý tou revoluční atmosférou, že jsme do toho s manželkou šli a říkali jsme si, ať nás třeba zavřou, jo. Ale prostě uděláme to a dotáhneme to do konce. A tím, že to bylo tady v tom Zlíně, jako v divadle to všechno vypuklo, že tam vlastně byl zrod té myšlenky přes Ivana Kalinu, potom přes pana Zikmunda, Pavlištíka, Standu devátého, Koutného a celý ty, kdy se všichni vlastně ty kruhy jako se začaly shromažďovat v divadle, tak vlastně pro nás to bylo motivující a vlastně až rok jsme vlastně drželi jako stávkový výbor i vedení a řízení divadla a byly to pro mě asi nejhezčí roky mýho života, protože jsem se té svobody dožil. Já si myslím, že teď by se hodilo pustit Rosťu ve Zlíně, teda v Gottwaldově, protože já jsem v tom hodinu a půl dlouhém záznamu našel taky kousek tebe. A jenom prosím, možná pokud by šlo světlo, tady zásnout nad námi, klidně to pustí už. Pravdivá událost ze včerejšího dne v Otrokovickém závodě Svit. Na 14.30 hod byli do závodní jídelny zvoláni všichni, kteří se chtějí zúčastnit veřejné diskuse k současnému vnitropolitickému dění. O tomto meetingu byli pracující informováni nejen plakáty, ale několikrát během dne i závodním rozhlasem. Bylo oznámeno, že... Promiňte, papír se mi tady odvál. Tak, děkuji. Bylo oznámeno, že této diskuse se zúčastní kromě hospodářského vedení podniku i zástupci odborů, herci z divadel a stávkového výboru studentů VUT Gottwaldov. Sešlo se více než 500 zaměstnanců podniku připravených k diskusi. Po zahájení bylo představeno technické vedení a funkcionáři odborových složek podniku. Na dotaz přítomných, kde jsou pozvaní zástupci výše jmenovaní, dostalo se jim odpovědi, že to bude vysvětleno později. Začala na přítomné působit nedůvěra. A proto se všichni dožadovali okamžitého vysvětlení. K tomu se začal vyjadřovat mluvčí vedení, člen podnikového výboru SSM. Řekl, že prý po dohodě s vedením závodu nepovažovali za nutné několik teček a dál číst nemusel a ani nečetl. To již až na nepatrné výjimky. Zase všichni ostatní přítomní nepovažovali za nutné vést diskusi. Okamžitě se zvedli a za pískotu a bouřlivého provolávání hamba! Vy však tady zůstaňte. Výhrála se.
No tak je to zase hezký návrat jako do doby, kdy bylo moc hezky a přiznám se, že mě nenapadlo, že už tak 20 let jsem žil v takové jako naději a jako pocitu svobody a nenapadlo mě, že se ještě bude muset o to bojovat. Fakt mě to nenapadlo. Až jako těch posledních nějakých těch 7 zpátky let jsem si říkal, sakra, musíš zase být ostražitý, zase se co si děje, ale těch 20 let, přiznám se, bylo tak krásný a šťastný, že ve mně to vyvolává ty nejkrásnější opravdu chvíle a pocity, no a, ale teď je vidět, že ten svět je tak jako nabourán ze všech stran, zleva, zprava, že fakt jako nestačí asi být ostražitý, ale jak jsem říkal, i zodpovědný jako vůči tomu. Takže já se nestydím, i že je nás kolikrát, já říkám vždycky s Tomášem, zase tady je festival svobody a jsem zvědavý, kolik Mohikánů teda se tam zúčastní. No tak já doufám, že nezůstaneme poslední dva, ale a děkuju i vám přítomným, že chodíte jako nás podporovat a já se za to nebudu stydět, když budeme třeba i dva. No, je to tady tak, že ten Rostě Marek naštěstí vždycky kývne, když pořádáme nějaké zhromáždění. Další bude 17. listopadu u lavičky Václava Havla. A tak jako my považujeme za nutné vlastně neustále něco ještě usilovat a bojovat, protože prostě vnímáme, že to není absolutní, tak jsem rád, že se to uvědomuješ i ty, protože ono těch Mohikánů zase tak moc není. A jsem taky rád, že na to slyší lidé z Prahy jako Anna Šabatová, protože svým způsobem ty regiony je pořád třeba navštěvovat i z té Prahy, což prvně pochopil pan prezident Zeman, že to má svůj vliv. A proto je hrozně důležité, že osobnosti, které se zasloužily o to, že tu svobodu máme, takže sem jezdí na třeba tyto diskuze. Co to ve vás vyvolává, když se díváte takhle na ty záznamy z toho dění před 34 lety? No, jako já jsem to vysvětlovala, já to mám daleko méně emočně jako posazený než ten rok 68. Pro mě to byla především hrozně velká úleva. A já jsem měla 3 děti tou dobou, tak zkusím si to představit, 14, 12, 4. A my jsme byli s manželem jako tak od rána do večera zapřažení, ale odehrávalo se to u nás v bytě. Jo? Všechny ty aktivity před listopadem byly z bytu. A ne z nějaké instituce. A jako jde se mnou, když se manžel vrátil z vězení, tak v zásadě za každý ráno už odešel na občanské fórum, potom později se stal ředitelem Četky, byl poslancem federálního shromáždění a vracel se domů 10 večer. A já jsem si vlastně vybrala takovou trošku zvláštní cestu. Já jsem zůstala doma s těma dětma. Koupili jsme si koupila jsem televizi, když jsem se dozvěděla, že bude první jako manifestace na Václava přenášena, tak jsem po 15 letech poslala kamaráda, aby šel koupit takovou tu přenosnou televizi a dostala se k nám do bytu teda. A pro mě to byla doba, kdy já jsem jako svým způsobem odpočívala, já jsem si taky řekla, že těch lidí, kteří jsou teď aktivní, je dost. Prostě není nouze pro lidi. A já jsem začala, to jsem ještě nikde tady nezmiňovala, v roce 88 studium, vysokoškolský studium, jako podzemní bohemistiky, jo? A já jsem to v roce 96 dokončila, potom už teda na univerzitě, kde jsme tam i s těmi učiteli, ti studenti, prostě se udělala dohoda s fakultou, že nám uznali zkoušky, myslím, jaké zkoušky teda, že nám uznali ty zkoušky a začali jsme studovat potom jako dálkově s tím, že po 3 letech dohromady jsme dostali jakýsi papír jako kvázi bakalářský, ale tehdy ještě neexistovalo bakalářský studium u nás a řekli nám, kdo chcete, můžete si jako dálkoví studenti doplnit prostě poměrně dost věcí, ještě jako zhruba tak 2 roky a ještě navíc ty věci, které jsme jako nedělali, třeba cizí jazyk nebo
slavistiku a historickou mluvnici a takový prostě lingvistiku, což jsme v tom našem kurzu neměli, on byl zaměřený tak jako prakticky. A vznikl celý ten kurz v roce 88 s tím, že je třeba, aby ty mladí lidi, co dělají kolem samizdatu, byli trošku gramotní, jako jo, aby měli trošku rozhled. A to je docela vlastně zajímavý fenomén, jako moc se o něm nemluví. A my jsme chodili jako každý týden do školy, bylo to na jedné evangelické baptistické faře, na 4 hodiny. Měli jsme vynikající pedagogy, kteří potom... Nějakého utajeného režimu. Ano, více či méně v utajeném režimu, ale ne zase nějak strašně ilegálním, jako... A dokonce ten poslední rok, ten 89. jsme si pronajali v nějakým takovým, jak se to jmenovalo, agitační středisko, bylo něco takového, tak tam jsme si pronajali jako místnost, teda ti organizátoři to dělali. A skutečně ti profesoři, to byla špička vyházených profesorů jako z toho 68. kteří si krásně na to udělali profesory, protože měli všichni spoustu věcí napsaných. A to bylo hrozně krásné, jako já to strašně ráda vzpomínám, bylo hrozně osvobodivý, protože mě vyloučili v tom roce 71, když jsem byla osouzena do vězení, mě vyloučili z filozofické fakulty. A dělalo mi to hroznou radost to studium a já jsem se rozhodla, že to prostě dodělám. A tomu jsem i podřídila řadu věcí, krásně jsem pracovala asi 3/4 roku, pak jsem zjistila, že to prostě nedám všechno dohromady, ty 3 děti, to studium a tu práci, tak jsem práci obětovala a potom jsem během toho studia pracovala nárazově jenom pro bratra, který měl nakladatelství, už jako vlastně, já jsem studovala bohemistiku, takže jsem dělala korektury a redakční práce, což de facto jako patří do toho oboru. A v 96. roce jsem se stala magistrou, bylo mě 45 let. 45 let a v roce 2004 jsem se rozhodla, že si udělám doktorát. V roce 2008, ve věku 58 let jsem si udělala doktorát na teorii práva. To bylo ovlivněné tím, že jsem pak byla ombudsmanka a hodně jsem se jako musela naučit zpráva, protože jako já jsem všichni podřízený a všichni, kteří pro mě pracovali, byli právníci. Já jediná jsem nebyla právnička. Takže samozřejmě to je velká výzva, abyste rozuměli, dobře rozuměli tomu, jako, co podepisujete, co nějak ovlivňujete, protože já jsem měla silný názor často na věci, i když jsem nebyla právnička, protože jsem cítila, že to třeba nějaká nespravedlnost. A teď jsem chtěla, aby mi to uměli napsat tak, aby to právně bylo relevantní a současně, aby to bylo to, co já pociťuji jako důležitý. Já možná vás ještě přeruším, protože prostě má jako nás za chvilku budeme se opustit, tak my jenom nezapomeňte, my budeme vlastně pokračovat v tomto, protože mě skutečně zajímá, jak to převratují vývoj. A ještě bych to využil toho, že tu prostě s námi je a vrátil to jedním tím záznamem zpátky do Zlína, protože to je zajímavé právě s tím, jak to tehdy prožívali lidé na těch ulicích, což je velký zázrak, že se nám takové záznamy dochovaly, hlavně právě díky panu Štědířovi. Tak něco vyřeší, musí se něco stát, musí se jako něco řešit a já vím, že určitě nejde všechno ze dne na den, ale kdyby jako ta přestavba pokračovala tím tempem jako do poslední 2 týdny, tak by to bylo perfektní. A čím vy jako sportovec chcete toto všechno podpořit? Tak já nemůžu povědět, že budeme lépe hrát, ale jako určitě to naše myšlení je na straně toho, že monopol ve všem a bez konkurence tak se nedá. Tak jak je ve sportu nutná konkurence, aby šly věci kupředu, tak je nutno ve všem. Čili jste pro svobodné volby? Určitě.
Prosím vás pěkně jednu otázku. Můžete mi říct, jaký je podle vás rozdíl v manifestaci dnešní a v manifestaci, na které jsme byli dřív zvyklí? Klidně vám to řekneme. Manifestace spíš nebyly na nic, protože se tleskalo a kecalo se o ničem. Ale dneska jdu všetci rádi, protože konečně se něco rozhodne a konečně tady ten binec, jaký tu byl 20 roků, se dá do pořádku. Myslíte, to je jenom můj názor, to je všech, toto je naša dílna, všichni s tím souhlasí a všichni proto na tu manifestaci jdeme. Vy si myslíte, že tahle ta generální stávka, která teď začala, že může vyřešit současnou hospodářskou situaci? No, hospodářskou situaci nevyřeší, ale taky ji neponičí, protože my všichni, jak tu jsme, si to naděláme, takže my nikomu ničím neublížíme a to, co se promrhalo času víc na blbostech, to teď my tady všichni za to manifestujeme, aby to nebylo a aby to všechno bylo lepší, než to bylo doposavat. Jsem komunista a je mi hamba, co naši soudruzi udělají. Děkujeme vám. Komunista jdu stávkovat proti komunistům. Děkujeme. Když jsem odcházal v Chile, nějaká velká svazáčka mluvila, že herci mluví velice do dnešní politiky, ale že by se my sami měli podívat, kolik beru peněz. Ten herec, jestli bere moc peněz, proto bere moc peněz, že nás dovede bavit, že my tam rádi chodíme. Ale kdyby ty naši vládní činitelé měli dělat nějakou akci, tak jestli by tam měli 15 lidí, tak by tam měli moc. A přitom bychom chtěli vědět, jak beru ty peníze ty herci a potom ty naši vládní činitelé. Ano, jestli by to bylo možné zjistit, jsme na to velice zvědaví, když tu politiku tak mají rádi, jestli ji mají rádi ze srdce alebo za peníze. Děkujeme vám. Prosím, můžete. Pekařské dělník, pracoval jsem v Brně, 30 let v Brně jako pekární, dřínu, a že platil jsem i eroha od 48. roku, ale nedostal jsem rekreaci. Odměna, 10 roku, 20 roku, 30, nikdy nic, život jenom spad, dělat a živořil jsem s rodinou. Věřte tomu, jsem byl na pekařské a živořil jsem. Já kdyby nebyl těch Dukovanech, když jsem si koupil garsonku, tak by neměl nic v životě. Čili souhlasíte se současným hnutím? No to vůbec, já jsem v životě nejšťastnější teď, tento týden. Máte pocit, že se realizuje opravdu formování nové společnosti? Aspoň, když už já vím, že nebude všechno zdarma nebo něco, ale aspoň se může říct pravda. V podniku se nesměl říct nic. Když jste řekl něco, byl jste odborník na práci, a kdybyste něco řekl, tak okamžitě jste byl vyhozený a dělal jste podřadnou práci. Děkujeme vám. Malé novicích a tam najednou si
odplivnul proti mně nějaký pán a ještě na mě začal řvát ty herče. To byla teda největší urážka a ten plivanec. A pak jsem si uvědomil, ale že co kdyby jako se to zvrtlo a místo těch slovních urážek by začal vytahovat nějaké třeba rádi nože, zbraně a tak to jsem si říkal, že by to možná nedopadlo, ale nic takového se v okolí nedělo, takže my jsme měli pocit takového jako nějakého vnitřního bezpečí a i když jsme třeba šli na to náměstí, tak vím, že policejní kordony prostě nám dělali jako tu uličku a jako neměl jsem pocit, že by to tady vlastně v tom Zlíně bylo tak nebezpečné, ačkoliv se tvrdí, že mohlo být, ale my jsme to nebezpečí necítili. Ani ten strach. No. A co tady v Praze? Co máte na mysli? No, řekněme hnedka po 18. Mezi 17. a tím 27. listopadem, kdy už teda ta generální stávka, to je jedna to ta hraniční chvíle, kdy už se to sesypalo celé, ale tady tento první týden. Znala jsem ten první týden. Vlastně nebyla aktérem těch událostí, už jsem se tam pokoušela, já jsem byla domáček. A sledovala jsem jako teda ty manifestace, samozřejmě. Ještě pořád se u nás zhromažďovaly nějaké informace, ale ještě vlastně k nám začali chodit po listopadu nějaký mladý lidi úplně jako, a začali nám pomáhat s tou východoevropskou informační agenturou. Ještě několik měsíců jsme vlastně existovali jako doplněk Československé tiskové agentury, protože jsme měli informace, které oni nebyli schopni jako si obstarat. Jo? A postupně to slávlo, protože a taky řekl manžel se stal, myslím, že v únoru 90 ředitelem ČTK, Československé tiskové kanceláře. A vlastně ta naše paralelní aktivita se v podstatě uzavřela. Jo? Takže, ale nepamatuju si pocit strachu subjektivního, že bych jak já měla obavu o sebe nějak, nebo o svý jako, ale pořád jsem si ještě víc týdnů, než do toho 27. kladla otázku, jestli je ten proces zvratný nebo není zvratný. A teprve až tak jako, myslím, že až v tom prosinci, jsem si ho vyhodnotila jako nevratný proces, jo, a nezvratný, jako, ale ty úvahy, jako s těma milicema, oni byly v hotovosti a teoreticky se to mohli pokusit zvrátit, ale prostě to neudělali, protože to by byl jako masakr, jo, takže já se strašně omlouvám, promiňte mi, já teď mám ještě kurz herectví, ne svůj, ale jako vedu v divadle kurz herectví pro dospělé. A zadal jsem jim úkoly od 17 hodin, už jsou na zkušební číslo 2 a já tam za nima pověřím, protože jsem zodpovědný. Těšilo mě, mějte se moc hezky a nezapomeňte, buďte vtělí. Debatu a pokud máte zájem se na cokoliv zeptat, stačí, když zvednete ruku a dopotřebuje vám mikrofon. My děláme záznam z této debaty tak, aby ty dotazy byly také zaznamenané. Jestli má chuť teď někdo na něco, na cokoliv se zeptat? Tak já bych otevřel ještě jednu věc, protože když mám toho, že jste se dostali do toho centra dění, nebo jste mě vlastně celou dobu zbyla, se svou rodinou. A ještě otevřu otázku, která je vlastně teď dost aktuální. A to šíření konspiračních teorií, které je tak oblíbené, obzvlášť v souvislosti s posledními volbami, s Ukrajinou a tak dále. Tak
Jedna taková konspirační teorie, kterou si pamatuju z mého dětství, pravila, že vlastně revoluce celá byla připravená, že to bylo celé inscenované a vlastně ať už kýmkoliv západem, komunistickou vládou, která chtěla přejít a získat všechny ty majetky, nevím. Prostě už jsem slyšel za ten svůj život lecos a zároveň taky jsem lecos s vesnickou přiživatkou zorganizoval a vím, že jak je hrozně těžké něco zorganizovat a nedovedu si představit, že by někdo dokázal zorganizovat revoluci. To je jako něco, co pro mě nepředstavitelného, protože ten běh událostí byl tak rychlý a tak nepředvídatelný. Nicméně jedna událost je právě spjata s Petrem Kulem, vaším manželem, a to je právě ta událost kolem mrtvého studenta Martina Švída, která akcelerovala ty události. Já jsem stejnou otázku položil Rostovi Markovi, jestli si myslí, že právě to, že se rozšířila zpráva o tom, že někdo zemřel na té národní třídě, zda měl nějaký efekt. On na to reagoval v té debatě pro studenty odpolední, že ano, že tady ve Zlíně to efekt mělo, že se rychleji přidali ti méně rozhodnutí, nebo ti, co prostě váhali na tom, nad tím, zda podpořit to dění, ale zhodli jsme se na tom, že to bylo maximálně v řádu dnů nějaké takové uspíšení. A teď tedy konečně se mohl začít Aniša Batové, jak to tedy bylo s tím studentem, o kterém Petr Kůl poslal informace do světa. Tak, já nejdřív řeknu to, že si myslím úplně to, co ví, že revoluci nelze s tím scénovat. To prostě revoluce, to nám taky jako tam propaganda minulého režimu nám trošku jako vnukávala představu, že revoluce jako je otázka jako nějakých úzkých kruhů, který provedou revoluci a pak se jako děje všechno jinak. Ne, to jsou prostě historické momenty, kdy se nahromaděná jako nějaká energie a nevole a nesouhlas přetaví nějakou zásadnější transformační změnu. Takže a teďka jakou roli v tom se hrálo to, já nevím, kdo to víte, jak moc jako se budu opakovat, nebo jak moc budu říkat věci, které víte, ale my jsme měli východoevropskou informační agenturu, takhle jsme to nazývali, už rok a půl, myslím, před listopadem, kdy jsme doma na koleně, prostě na psacím stroji, vydávali zprávy, které byly ještě aktuálnější, jako kdyby než ty, co jsme měli v tom bilténu informací o chartě. A současně jsme byli v pravidelném kontaktu s lidmi v NDR, v Polsku, v Maďarsku a v Sovětském svazu. A vydávali jsme informace o těch nezávislých aktivitách, o ničem jiným jako to. Ale o těch právě nezávislých aktivitách, o kterých žádné z těch zemí ještě jako svobodně nepublikovali, v Polsku nejdřív. Zase formou prostě takových jako několika stránek, kde ty informace byly dané. Poměrně už jsme dost jako sofistikovaně to dělali telefonicky, faxem, bylo nás víc, nebyli jsme to jenom s manželem, byl v tom zapojený Jan Urban v Praze, v Brně Petr Pospíchal a Hana Hulcnerová. No, a když byly ty události teda, tak v sobotu 18. listopadu k nám přišli dva naši dobří známí, jako, který jsme dobře znali, bratři Pejnové, Jan a Petr, jeden farář, jeden lékař, a přinesli natočený magnetofonový pásek, který natočili s jistou Jaromírou Dražskou, která vlastně byla žena nebo dívka, kterou potkala sestřenice, jako, ne, dobrá známá těchto dvou
můžu, oni byli evangelici a znali ze sboru, jako, jo, takže ji taky znali celkem slušně, tu kultivistkou. A ona přivedla tuhletu Drahomíru Dražskou, která tvrdila, že měla přítele, kluka svýho, jako, který ho zabili na té národní třídě. A bratři Klejnové, když jako s ní byli, tak věděli, že nemůžou přijít k nám jenom tak jako a něco říkat, že někdo přes dva lidi něco říkal, tak to s ní jako natočili. Jakový vyprávění, který já si teda do detailu už nepamatuju, ale když už se ní bylo, že ten její milej jako je mrtvej, jo, a že se jmenoval Martin Šmíd. A my jsme, nás tam bylo v tom bytě víc tou dobou, byli tam a věděli jsme, že už Praha je tak jako po tom včerejším, tedy po tom 17. masakru jako auf. Další důležitá věc je, že k nám běžně volali zahraniční novináři. Právě proto, že jsme poskytovali dlouhodobě spolehlivé informace, že jsme je vůbec měli a že jsme je poskytovali. No a my jsme si pustili tu kazetu dvakrát a vyhodnotili jsme to jako věrohodný. A tím pádem, když volala asi 10 Reuter, tak jsme řekli, že to je pravda. Ta fáma běžela po Praze. Ta fáma běžela po Praze, to se nějak podařilo rozšířit. A my jsme ji vydali, jako jsme ji autentizovali na základě té nahrávky. A ukázalo se teda, že to pravda není. Nás to velmi mrzelo, byli jsme to opravdu nevědomky. Mrzelo nás to ne ani tak, protože manžela ještě na týden zavřeli, ale protože jsme měli nějakou jako hrdost novinářskou, že prostě se nám to stalo. Jo? Zpětně, potom se to samozřejmě vyšetřovala, ta komise 17. listopadu, která byla ustavena, byly myslím, že dokonce dvě, tak jako odhalila celou řadu problematických věcí. Jednak ta paní Dražská byla psychicky nějak velmi labilní a problematická osoba a navíc se ukázalo, že na národní třídě předstíral jako to, že nežije člověk, který byl tam přikryt nějak vlajkou, mělo to být jako kdyby mrtvý tělo, za toho si měli lidi asi nějak všimnout. A později se z něj vyklubal snad kapitán státní bezpečnosti Zivčák, nemůžu si teď vzpomenout na to křestní jméno, ale Zivčák se jmenoval a tento člověk byl už několik měsíců, nejméně několik měsíců infiltrovaný do studentského hnutí jako nějaký růžič, jako alias růžič, tím, že s ním byl ve vězení těch 5 let. A opravdu oni oba dva patřili k tomu absolutnímu jádru Charty 77. Myslím, že i Václav Havel ho měl rád. Polisku panu Nárcos měli různé názory, ale myslím si, že to základní přátelství zůstalo, když jsme se jako moc nevídali, ale můj manžel měl v roce 11, v říjnu narozeniny a Václav Havel měl narozeniny asi 3 dny před ním. A já jsem na ty narozeniny Havla přišla, a on se ptal, kde je Petr, on se mě vyhýbá, že? Já jsem říkal, nevyhýbá, když tě pozval jako... A Havel přišel, za ty 3 dny přišel, byl vidět jako, že už je, byl hrozně už jako zesláblej. A bylo to naposledy, co jsme ho viděli. A prostě ta jeho smrt na nás velmi jako... byli jsme smutní z toho hodně, no. Takže takhle. Potom v listopadu jsme se ještě jako vydali, ale občas. I nás navštívil asi 2 nebo 3 doma jako prezident, ale nebyl to nějaký jako denodenní, to jsme s ním už nebyli potom nikdy v takovým jako pravidelným kontaktu, jo? To se toho rolí. Já jsem mu vždycky říkal, Vašku, já si počkám, až nebudeš prezident, já se nebudu tlačit, jako. Jenže ono kolem něho bylo hodně.
lidí. Ale byli jsme pak spolu ve správní radě občanského Běloruska s Václavem, jak já teda, to už manžel ne. A měli jsme ho rádi. A Karla Schwarzenberga jsme si taky oblíbili postupně. Myslím si, že to byl zajímavý člověk. A měl takovou zvláštní dimenzi, která se podařila vystihnout v nekrologu mé dceři. Moje dcera píše pro velmi levicové médium, to je Alarm, ale napsala podle mého názoru moc hezký nekrolog, můžu vám doporučit, není to za pejvalem, nemusí se tam platit. A všimla si zase jiných věcí, než si všimlo mnoho jako ostatních, teďka jsou ty nekrologů, jsou prostě mraky. Takže takhle, jako taky mi to velmi mrzí. Já jsem mu blahopřála jenom SMS-kou teda k tomu řádu a ptala jsem se, jestli ještě přijímá návštěvy a on říkal, že už ne, že jen rodinu. Ale byla jsem ještě, v letě jsem u něj byla jako na Třebíči a předtím asi půl roku taky dvakrát, jako jsem tam si byl takový výlet na oběd s ním a zase nebyli jsme nejbližší přátelé, jako že bychom, to já ne, ale cením si ho pro některé vlastnosti, který byl hrozně otevřený a nebyl schopen nenávisti a já si opravdu, jako to jste cítili, jako on vůbec nebyl jako zahořklý za to, co se stalo a přitom on tak strašně miloval to Československo. Tu Prahu a hlavně tam to údolí jako Vltavy, tomu zaplavili to přehradu teda. Že v tomhle to byl opravdu jako velice ryzí člověk, i když třeba některé ty názory byly konzervativní a jsme levicový, jo, ale taky jsem ho měla velmi ráda. No. Děkuji. Jaký další dotaz? Kolikrát jsi byla na Hrádečku? Já? No, asi tak bájočko. Ne moc, asi pětkrát, sedmkrát. Jako, zase nebyla jsem úplně pravidelný jako návštěvník Hrádečku, ale byla jsem tam i před listopadem, i po listopadu. No, no. Já možná na závěr položím jeden dotaz, protože kolem toho převratu je taková jako magie, nebo kolem té revoluce, že dlouho vypadá jako, že se nestane nic a pak se to najednou semele hrozně rychle a má to právě ten obrovský spád a dynamiku. Když se podíváme na ten dnešek, obzvlášť asi máte nějaké kontakty stále na ruské přátelé, jestli je možné, že se něco takového odehraje v Rusku, takové sesypání se. Já si myslím, že to je možný. No. Myslím si, že je to možný. Krátká odpověď. Nějaké podepření nějakým argumentem, myslím. No právě proto, že jako historie nás učí, že ty věci mají nějakou dynamiku. A já si myslím, že ta válka pracuje jako nějak pomalu, ale jistě. A já neumím odhadnout, jak ona dopadne, ale vítězstvím Putina to nebude. Pravděpodobně to nebude ani nějakým vítězstvím Kyjeva, jako jo. Bude to nějaká, sednou prostě ke stolu strany, které budou vyčerpané válkou, jo. Si myslím spíš já. A kde v tu chvíli, jako, kam se dostanou ukrajinské vojska, neumím odhadnout. Ono tomu už celá řada věcí jako, nasvědčuje. A uvědomíme si, že pokud jde o počet obyvatel, tak Rusko je asi čtyřikrát, nebo třeba 40, no, jako skoro čtyřikrát, jako, nebo tři a půlkrát větší zemí, to znamená, pokud lidsky má o tolik víc zdrojů, který může nasadit,
A druhá věc je, neválčí se na území Ruska. To znamená, oni mají prostě veškerý jako zázemí, mají jako k dispozici. Ukrajinci mají daleko víc odhodlání, lidského individuálního odhodlání a entuziasmu, protože oni brání svoji vlast, zatímco svoji zemi. Zatímco Rusové v nejlepším případě se dá říct, že třeba jsou schopní vojáci, ale oni nemají ten drive a nemůžou ho mít. A podle mého názoru to vědí i ti vojáci, kteří dělají nějakou profesionální jako činnost, že oni nebojují jako za pravdu nebo za svobodu, jako bojovali v roce 45. To prostě je také faktor, ale přesto ta jako převaha, o kterou jsem už teda jako vyčísla, je velká, takže já nevím, jak to skončí a vlastně, jak zněla ta otázka. Ale já si myslím, že to všechno pracuje a jako já sleduju samozřejmě, co se k nám dostane přes tu ruskou jako nezávislou, myslím, žurnalistiku. A od začátku tam bylo jasný, že zhruba třetina obyvatelstva má celkem jasno. Jo? Ovšem tuto třetinu oni brutálním způsobem jako pacifikovali skutečně trestní justicí. Oni změnili zákony a velmi rychle po počátcích začali osuzovat. Ale třeba ještě několik dnů před tou vlastní invazí už to zřejmě cítili, že to bylo na spadnutí a nějaký vědci a nějaký kulturní osobnosti sepsali petici, internetovou teda, jako, a během asi 10 dnů podepsal milion Rusů tehdy. A pak tím to nějak vypli a tím pádem už jako nemohli pokračovat. Takže a to se ví, tam existuje jako asi, jako to není úplně stejné, jako to tady bylo třeba v 80. letech. Mí tam pořád nějaký jako ostrůvky, třeba i v institucích, jako lidí, kteří vědí, jak to je, jsou. A to asi třetina. A teď jsem nedávno četla nějaký výzkum, že opravdu zapálených podpůrců té války, takových, co jako je asi 15%. Takže to mezi tím je tak jako, a až se tahle ta skupina ne, a ty, který teda, až se trochu uvolní nějak situace, nebo to někde vyakceleruje, tak to bude působit rychleji, jo? To, že tam ty lidi jako v pozitách neprotestují, prosím vás, tam je celá řada lidí ve věznicích, dostali 10letý tresty a věděli, za co je, jako když šli do těch akcí, nějaký Ilja Jašin, prostě moskevský zastupitel na městské části, to znamená žádná velká jako šajba, jako kdyby tady ve Zlíně třeba byl nějaký zastupitel. On měl tak krásnou jako video, který jsem teda i takovou hezkou ruštinu, jsem tomu rozuměla, jak nesouhlasí s tou válkou a jak každý, kdo s ní nesouhlasí, jako se má připojit a že on teď zakládá tam mírový hnutí, no je tam na 15 let, já doufám, že to neosedějí. Nebo Kara, připomeňte mi, jak jsou novinář, teďka je taky dostal si 15 nebo 20 let. Prostě to jsou drakonické tresty, ale já věřím, že to není na věky. Jako koneckonců to, co zlobilo vás tomu SSSR, jako byla válka v Afghánistánu, nebo k tomu přispělo, jo? A protest, a ono to podle mě už i v té ruské společnosti jako nějak jako pracuje. Jenom my to nevidíme, protože opravdu skoro milion lidí, myslím, že odešlo jako z Ruska. Myslím si, že mnozí vědí, jako si říkají, že ne na dlouho, ale veškerá ta nezávislá žurnalistika se vlastně přesunula do zahraničí, jsou jako v balských zemích, v Německu a tak.
ale mají tam dobrý kontakty, takže se dozvídají nějaké věci. Jako, jsou lidi, kteří nemají ještě přetrhané vazby. Já jsem měla kamaráda, mám kamaráda, to je ten Čech, který pracoval pro jednu mezinárodní instituci, která sídlí, je to vědecká instituce, sídlí asi 60 km od Moskvy. Je tam něco, co se nazývá jako urychlovač částic. Jako, je to, bylo to vědecké pracoviště, které nebylo založené na ruském právu, ale na mezinárodním. A on tam dělal PR, jako v podstatě takový to vědecký PR, teda jako. Protože studovala rusistiku a jeho žena taky studovala rusistiku, jeho žena učila teďka jako na univerzitě. No ale jim tam skončilo oběma jako možnost pobytu a psali nám takový, jako mluvili jsme s nima občas a přesiedlili teda do Gruzie. Docela zajímavé, že se nebyli na těch domů, ale přesiedlili do Gruzie. Oni jsou hodně spjatí s tou intelektuální jako ruskou společností. Dobrá, já jsem chtěl jenom položit tady dotaz na současnost, aby jsme taky vlastně připodobnili nějak ty události, zároveň taky udrželi nějakou naději, protože tady ten převrat proběhl právě neplánovaně a nečekaně, stejně tak jako v těch okolních zemích a zřejmě při nástupu Gorbačova si jestli jenom nemohl představit, že do 5 let bude hotovo vlastně. No. Tak děkuji moc za vaše reakce v průběhu dnešní diskuze. Jsem velice rád, že jste k nám z Prahy dorazila, jak kvůli vám, tak kvůli středoškolákům na odpolední debatě. Takže ještě jednou děkuji Aně Šabatové. Takže ještě jednou děkuji, přeji vám hezký zbytek večera. Na shledanou.